Tak, jeden ze vstupů do podzemních zásobníků leteckého paliva. Tak, problém nebyl to tady objevit. Je vzduchová ventilace. Tak, ještě musím zjistit, jakým to sem tunelu. Tak, tady je rozcestník. Tak tady byly nádrže, zůstaly jenom patky. Tak šajnovačka mi nestačí na to. Tak. Aha. Tady už je taková menší hodba. A menší nádrž. Elektroinstalace. Tak tu chodbu projdu. Taky patky. Tak tam je jeden výlez. A tady vidím další, jak doufám, že jsem zorientovaný. Jo, tady je další vlez. Takže doufám, že jsem se zorientoval dobře. Další vstup. Tady to ani není vyzděný. Patky na nádrže. Tím jsem žádnou neobjevil. Patka na strop. Kupa ještě armatury. Tak tady po schůdkách. Půjde v říčku. Tady jsem konečně objevil nádrž. Pěkně se ještě smrdí. Jo. Tak, to je teda bomba. A na konci by měl být další výlez, snad. Tak tam je kruh. Takže tady by měl být další vchod. Já, je to tak, asi takový nejpříjemnější. Tak, ten vchod zvenku. Kurva. O, klacek. Vzduchotechnika. A tady je ta nádrž. Tak ji obejdu ještě.
kabely dokonce zbyly. Tak jo. Tak se zorientovaný jsem. Tak ještě vnitř nádrže. Usuji nebo šajdu. Ten les do toho vypuste. Tak. Ještě vidět vzduchotechnika. Příčky. Tady další místo, tady další prostor na nádrž. Do chodu jsem přišel, to si musím pamatovat. Další příčka, jo. Další tunel na nádrž. Tak, já se vydám tady. Aha. Tak to asi ne. Tady to nepůjde. To je další štola. Ještě nezbetonovaná. Tak a další křižovatka. Opět nádrž. A tady je ta příčná. Tak můžu mrknout. Tady o tu jsem přišel. Jo. Tak je další prostor na nádrž. Kterou by se dalo. Počkej. No. Další štola. Lehce betonovaná. Nějaká. Aha, se jenom přelíst. A tady je další nádrž. Jasný. Tady bacha. Překročit. Další štola. Tak tohle by měla být možná konečná. Jestli jsem zase nestratil, samozřejmě. Trošku mokro. Tak, tady poznávací znamení plechovky. To by měl být další výlez. Tak se ho zkontroluji, jestli opravdu jsem ztracený. Jo. Tady prostor na nádrž. Tady bych se měl dostat ke vchodu. Dalšímu je jich celkem 5, plus nějaká štola. Tak si to zkontroluju. Další nádrž, nebo nádrž, prostor na nádrž. Tak, tady asi nepůjdu. Snížený strop, ale... Ne, tak to nejdu. A doufám, že jsem zorientovaný správně. To bylo asi potrubí. Mělo být štola k dalšímu vchodu. Vyhýval se to dovela, takže to jsem zorientovaný asi dobře. Ale pěkně dlouhá teda. Jo, a na konci je světlo. Tak vím, kde jsem. To se vrátil, že jsem se ztratil. Ale projdu to tam.
se opatrně projdu to zbytky od kabelu. Na konci je světlo. Na konci tunelu je světlo. Tak. Docela jsem vyklepaný, ale cestu bych měl i nazpátek. Chodníček už vypadá dobře. Je to úplně jak výbra, samozřejmě výbra. A tady je dokonce už to vyzděná, vybetonovaná, nevyzděná. Dokonce i kabel tady ještě visí. Kurva. Radši budu dál pozor na cestu, tak vypínám. Tak, tady je to světlo na koncu. Jestli to bude jenom pro tu techniku. Takže to je nějaký normální vchod. Ale já se sem nechtěl líst. Tak, to vypadá, že to byla jenom vzduchotechnika tady. No jo. Dobrý, tak se otočíme a otočím se a co nás čeká, cesta na zpátek. No tak ta štola je pěkně dlouhá, abych mohl změřit podle popisu. Tak, jdu na zpátek, tady je si ještě lano s izolátorama od kabelu. Takže pozor na hlavu, pozor na co člověk šlape. Tak jo. Tak, tady ta štola končí. A dostávám se už do té vybetonované části. A naspátek půjdu stejnou cestou, jako jsem přišel. Nebudu machrovat a prolizat všechno. Docela mám i bobky. Musím najít odbočku, aby byly plechovky. Tak snad jo. Tady mám poznávací znamení, dvě plechovky od kozlíka. Tady tou chodbou jsem šel, tam je výlez, ale technický. A přišel jsem tudy. A pak je někde odbočka doprava. Jo, tady je to mokro. Tak jdu na zpátek. A tak si dáme ještě pochod. Podlaha je vybetonovaná. Stropy a zdi umlácený. Možná do jisté výšky jsou zajištěny nějakým postříkem betonem. Tak. Rozvod paliva, byla nádrž, jsou krásně vidět ještě jaký izolátory, ty tady visej. Tak, jdeme dál, doufám, že nepřejdu tu odbočku. No, pak to bylo jak, sakra, no uvidím. Tady to je vyzděný, vybetonovaný. A tady je zbytek rozřezané nádrže. Výpust. Tak to lejsku ještě dál. Asi jo. Tady vím, že jsem tohle zase neprolez, jasný. To jsem byla na druhé straně. Tak ještě to vezmu chodbou. Jsem celkem zorientovaný.
A už to taky není vybetonovaný. Tak, tady by měl být konec tady té štoly. Samozřejmě, a jsou to kuličky. A tady by měl být finále. Už jenom doprava. A vlastně k východu, co už jsem byl, tam byly dva východy. Tak. To ani pokoušet nebudu. A vrátím se cestou, co znám. Takže cesta nazpátek. Už jsem taky procházel. Tady si toho jednou příčnou musím. A pak první doleva po nádrži. Měl bych se dostat do chodby. Teďka nevím. Ono to bude jedno. Jestli tam je nádrž, tak půjdu tamto. Jo, tady jsem koukal. Tak jo, tady projít postavení jedné nádrže a měl bych se dostat ke kovu a k východu. Tak velký je to ani neusvětlím. Tak tady jsem přišel, ta spojovačka a... Ale v dále jen si těch odrazky od kola. Kolo je na místě. Já jsem u východu. Tak to jsem rád, že to všechno zvládnu. A už se člověk docela i zorientoval. No poprvé to bylo teda trošku napínavý. A po druhý už to člověk bude v hlavě. Tak dojdu. Já jsem natáčel tu ventilaci. Tak konec výletu.